dámy, máme tu pro vás připravenou fůru jarních udělátek z dílničky Všeumělů. Trubky, duholapky pro Iris. Konečně. Mařenko, můžu tě poprosit? A co s ní teď budeš dělat? Odnesu ji do světa lidí. Co je svět lidí? Místo, kde změníme zimu na jaro. Roční období se tam mění pořád. Já tam rozvinu své umělecké schopnosti. Jo, a ode mě dostanou všichni chlupáčci po zimním spánku snídaní. Poletíme za druhou hvězdou. Na křídlech vánku a zašumění vln. Přes velké modré moře. A ocitnem se tam. Páni, svět lidí zní